Co pak já si dneska asi dám? A už to mám. Nebude to na chuť, ale dopřeju nejen svému očnímu okolí naši novinku. A mám ji v ledničce proto, že když je vychlazená, tak se zvyšuje její účinnost. Tady v tomto balení je 60 kusů hydrogelových polštářků. Oni jsou to takový mršky, malý klouzaví, ale když se vám je podaří aplikovat, tak potom krásně drží a jsou hrozně příjemný. Při pravidelném používání vám sníží otoky, pytle, kruhy pod očima, vrásky, okamžitě zregenerují pleť. Oni obsahují takové úžasné složky, jako je červená mořská řasa, konjakový manon, citrusové juzu. A musím se přiznat, že jsem se musela podívat, co některé ty složky znamenají. Dále je tam hyaluronát sodný, šrucha a lantoin, vitamin B3. A tady tyto polštářky, když je budete používat každý den, tak vám vydrží na celý měsíc, jich tam 60 kusů. A nebo je můžete tak jako já aplikovat i na jiné části obličeje, mimo dolní víčka i na ta horní, mračivku, pod nos nebo nosoretní rýhy. Oni snižují projevy opuchlosti, vyhlazují mimické vrásky a navracejí vaší pleti svěží a mladistvý vzhled.